Ahoj všichni, já jsem Rozali a vítejte u dalšího videa ze série IO Games. Dneska si zahrajeme Mob IO, je to další pohodová hra, kterou mám strašně ráda. Dávám play a vybírám myš. Máme tady rovnou jelena, který nás může sníst a hnedka vám vysvětlím, o co jde. Já se můžu schovat tady takhle do nory. Postupně začínám jako malá myš, kdo tady tu hru neznáte, a můžu jíst tady ty věci, které jsou světle zeleně orámečkované. Musím se vyhýbat zvířátkům, kteří jsou červení, protože červený zvířátka mě můžou zabít, jako tady toto třeba, tady je krtek. A postupně schovám se zase do nory, tady je červený prase, aby mě nezabilo. A postupně, jak jim tady ty věci, tak rostu a vyvíjím se a měním se na zvířátka, které jsou vlastně výš v žebříčku savců, když to tak řeknu, nebo výš v žebříčku zvířat. Já se do toho zamotám ještě v tom vysvětlování. Každopádně musím jíst tu potravu, musím se schovávat. Dívejte, on mě chce sníst. Já tady počkám, já tady budu schovávaná. On už je čeká, až vyjedu a chce mě sníst. Tak já jdu pryč. Potřebuju vodu, tady dole je vidět ukazatel vody. Tak já potřebuju vodu, jinak bych taky umřela. Tady je zebra, ta je zelená, ta je v pohodě. Už jsem králík, dívejte, už jsem králík. Takže jedu tady jako králík a všechno tady dlabu. A postupně, až budu větší a větší, tak budu moct taky jíst ostatní zvířátka. Co se děje? On mě nese tady ten orel, nebo co to je? On mě nese? To vůbec nevím, že jde. Dívejte, jak mě nese. A já chci jako jít pryč? Ty prďo, rychle pryč, tady od toho červeného, rychle pryč, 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 pryč. To se mi stalo úplně poprvé tady v té hře. Já jsem vlastně králík, tak pro toho orla já jsem potrava. Tak on mě vlastně chytl do svých drápů, ale nezabil mě, on mě jenom nesl. To bylo dobrý. Tak všechno tady jím, dívejte, tady to je, ne, to je tmavě zelený, to jíst nemůžu, ale tady můžu jíst tu mrkev. A já jsem teďka v blátě, takže v tom blátě jsem taková pomalejší, protože to bláto je, myslím, hlavně pro prase, takže králík to jako ten se rychle, dívejte, pohybuje takhle v trávě. Tady dívejte, ježek, ten mě může sníst, takže já se schovám do nory. A on šel taky do té nory, takže on určitě bude čekat, až vylezu, a já nevylezu. Dívejte, oni se tady zabijou, tady ti dva. Já tady budu schovaná a nenechám se zabít tím ježkem. Ještě budu schovaná, oni se honí navzájem. Já tady ještě budu chvilku schovaná, až... Ne, já budu furt schovaná ještě. Já z té nory jít nechci, já tady budu schovaná. Dobrý, nejde za mnou, tak já jedu. Tak, vodu vezmu nějakou, už mi chybí, tak dívejte, tady toho můžu zabít? Já ho chci sníst. Je, pryč, krtek tam je, pryč, krtka nechci, já si tady všechno jím, všechno si tady s ním potřebuju, aby byla větší, aby byla silnější, tak já se tady zase schovám, dobrý, nikdo po mně nejde, jedu, už jsem prase, dobrý, a tady ten jelen je červený, jelen mě může zabít, tam zase lítá ten orel, tak prase doufám, že ten orel nevezme. To by bylo divný, kdyby orel nesl prase. Tak já zase můžu schovat a tady jedu, tady je hodně jídla. Tak já jedu a dívejte, tady toho můžu sníst. Malem jsem ho snědla, schoval do nory. Tak já jdu zase pro vodu. Tady všechno tady jím. Tady ti dva jsou červení, od těch pryč. Tady ta hra jako fakt, ta je ještě pohodovější než ten had, kterýho jsem hrála minule, tak můžu si vybrat. Já myslím, že moul je, myslím, krtek, tak beru krtka. Já si myslím, můžu teďka schovat pod zem. Jo, dívejte, já jsem schovaná pod zemí. Takže když bych měla nějakou červený zvíře po mně šlo, tak já se mu můžu schovat hezky pod zem, nebo můžu i do nory, já se schovám k tomu. Tak, jsem schovaná tady tomu, dívejte, ten orel byl červený, jsem se mu hezky schovala.
To je super. Každý zvířátko má jiné vlastnosti, co může dělat. Jak jsem říkala, tady tu hru Moop IO mám ještě radši než toho hada, co jsme hráli minule. Je to takový zajímavější, ten had je přece jenom takový jenom monotónní a tady se měním v jiný zvířátka. Tady se můžu schovat zase. Jsem schovaná tomu krokodýlovi, kdyby náhodou po mně šel. Tak, tady si to všechno sním. Tady zase, dívejte, zase se schovám. Jestli teda, ne, teďka nemůžu, nevím proč. Jo, teďka můžu, že tam ono nějakou dobu se to nabíjí. Než můžu se zase schovat. Tak jsem krtek. Pěkně si tady jím. Nabíhají mě XP. Nabíhají mi zkušenosti a za chvíli, jo, tady můžu sníst. Králíka se málem snědla, utekl mi. Tady prodívej, taky tady proběhají velký souboje. Tady zase velký orel. Tady orel nade mnou letí. A jak toho orla něco honí, tady si ten had. Tak. Potřebujeme vodu, dochází nám voda, tak bychom si měli najít nějakou vodu. Schválně mi do komentářů napište, jestli si občas tady tu hru taky zahrajete, jestli ji máte rádi. Fakt je to takový příjemný relax, když se vám třeba nic nechce hrát, nebo jen tak si potřebujete pročistit hlavu a nic se vám nechce dělat, tak tady to je taková fajn hra. Jo, potřebuju vodu, tak já sbírám vodu a já se schovám. Tak tady zase jídlo. Voda a já se schovám, já se potřebuji schovat, ne, do nory, rychle do nory. Jsem v noře a mám málo životu, myslím. Takže já tady zůstanu schovaná. Je, on mě zabije, ne, to byla myslím liška mě zabila. Tak já to dávám znovu. Opět prase vybírám. Já jsem vlastně, mě hnedka do té nabídky to dalo prase, takže ono je dobrý, když umřu, to je takový velký hra, když umřu, tak nezačínám hnedka od začátku, co to bylo, to byla myslím krysa, nebo co to bylo, ale jdu vlastně o jednu úroveň níž, což to je vlastně dobrý, takže já jedu sbírat zkušenosti, ať jsem brzy nějaký velký predátor. Já furt tady mačkám, že chci jít pod zem, ale s tím prasetem jít pod zem nemůžu. A já se tady schovat do nory. Jde po mně jelen. A i ta animace nebo ty obrázky, tady jsou superově udělaný, to je fakt vtipný. Tak jelen se mi schoval do nory, takže já jedu dál. Já si myslím, že do stromu můžu schovat, můžu projet. Musím toho zajíčka zabít a on se mi schoval do nory, takže ho necháme žít. Tady jde po mně jelen, takže já se jdu schovat do nory. A jedu dál, já tady nemůžu projít, to je blbý. Jelen třeba mi si může procházet i stromama, což má jako výhodu ten jelen. Se schovat, nechci umřít, pojedu někam dolů, tady jako jsou nějaký jako souboje, tady je liška, vodu beru, tady je tolik predátorů, to je mazec, co to tady, tak zabijeme myš, ne, nezabijeme, ta myš je rychlá, já tady všechno jím, tady je někdo nehraje, takže už jsem zase krtek, takže už zase můžu jít pod zem, super. Tak, všechno, tady je nějaký predátor, od něho pryč od predátora. Tiger to myslím byl. Tak, tady toto taky zvládneme, jo, já jdu pod zem, až smluhu, ta zem, jako tady ten, že může jít pod tu zem, ten krtek, to je fakt dobrý. Dívejte, kolik tady je. Jdeme pod zem. Tady je orel. Dívejte, orel a nese ježka. Jsme pořád schovaní v noře, tady je kolem nás nějaký divoký prase, nebo co to je. Tak
je tady nějak narváno u té Nury, já čekám, jako je tady dost predátorů. Tak já jedu, když tak se schovám pod zem, schovám se pod zem. Tak, jedu tady, všechno pozbíráme. Jedu, všechno tady pozbírám, jak jsou debelíká. Jo, jedeme tady pod vodou. Všechno tady pozbírám. Jo, a už jsem jelen. Rychle tady do nory chci, do nory, pusť mě do nory. Málem jsme umřeli, musíme jít nabrat tady jsou predátoři, jedeme, ale vtipný je, že jelen se může schovat do nory, to je jako dobrý, tady potřebujeme vodu, tady jedeme pryč. Tady je nějak moc lidí, jo, je vidět, že to nahrávám večer, je tady spousta lidí, když jsem si to hrála přes den, tak tady bylo lidí mnohem méně. Tak to byla taková ještě větší pohodička než normálně. Mám tady kolem sebe 3 predátory, takže teďka vylízet nebudu. Jelen se nemůže schovat pod zem, musím na to myslet, že už se nemůžu schovat pod zem. Tak, ono je dobrý a je, že... Je. Byla jsem snězená, tak já dávám znovu hrát, jsem zase prase. Já se toho prasete nezbavím. Tak jo, já dávám poslední hru, uvidím, kam se dostanu, ať to video zase není moc dlouhý. Tady ne, on je sní, já se jdu schovat. Dobrý, jsem schovaná. Tak já jdu. Nemůžu tady projít, prase je moc tlustý, takže nemůžu projít. Ani tady nemůžu projít, můžu. Už jsem zase krtek, super. Už se můžu schovávat zase pod zem. Tak zatím schováme se pod zem a jdu do nory. A se nora je narva... Do nory se schoval slun. Do nory, tak to je vtipný. A já jdu. Tady toto mě fakt baví víc jak ten hra. To je super, tady ta hra. Jdu si pro nějakou vodu. Mohla bych sníst tady toho králíka, nebo co to je tady, ale tady je dost jídla, takže já si budu tady vzít mrkev, tady nějaký ostružiny a další věci. Mám tady tygra, dívejte, tady je tygra. Tygr se schoval do nory, ale ten slon by bylo dobrý, jak se schoval do nory. Ne, tam je tygr, jedu pryč od tygra, tygr loví slona. Já jdu semka, tady. Já ne, jdi pryč. Já jdu tady pod zem hezky se schovat, to je super, tady to být pod zem, jdu do nory. A kam bych jela dál? Nahoru tady? Mohla bych jít nahoru. Tak, tady zase s ním všechno jídlo. Zatím jsem byla nejdál jako jelen, takže uvidíme, jestli se dostanu dál. Uvidíme. Tady po mně jde lev jde po mně, tak já musím utíct tomu lvovi. Lev po mně jde, já se zase můžu schovat ještě pod zem. Jsem zmrzla a tam je sníh, tam můžou být nějaký lední zvířata. Jde furt po mně, ale tak já jdu pod zem, má smůlu. Jo, a dívejte, kolik tady. Už můžu být zase... Co tady to jsou? Já jsem zimní jelen. Je, to je dobrý, já jsem zimní jelen. To je sranda. Nevím, co tady teď jím. Asi nějakou bonusovou věc, zimní jelen, to je dobrý. Tady všechno s ním. Jelen se může schovat. Tady zase. Do země. Co budu? Budu tady arktická liška. Zůstanu tady v zimě. To je dobrý. Takže už jsme byli i jelen. A teďka jsme liška, takže to je zatím je do nory schovat, do nory, ne. Tak jo, já to tady ukončím, nejdál jsem byla jako arktická liška, tak uvidím, kam se dostanu příště. Schválně, jestli tady tu hru taky hrajete, tak mi napište, kam jste se vy nejdál dostali a já se na vás budu těšit příště, mějte se krásně a ahoj!